Dnešní témata. Puštěný trestanec zavraždil důchodkyni. Máme plán na ukončení války, řekl Zelenský. Nestřílí a utíkají z boje. Lavrov se ohání třetí světovou válkou, vadí mu západní zbraně na ruské půdě. Kolik má mít nová sněhurka trpaslíků? Přitáhnu si ty moje krámy a jdeme na to. Jo. Bývalý ruský trestanec odsouzený za vraždu, který se dostal z vězení odchodem do války proti Ukrajině v řadách ruských žoldnéřů, byl po návratu z války proti Ukrajině znovu odsouzen za vraždu penzistky. Teď jej znovu propustili z trestanecké kolonie, protože podepsal kontrakt s ruským ministerstvem obrany a znovu jej poslali do války proti Ukrajině. Kyjev má plán na ukončení války s Ruskem, chce ho představit současnému americkému prezidentovi i jeho dvěma možným nástupcům po listopadových volbách, sdělil ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. Hovořil i o současné ukrajinské operaci v Kurské oblasti, potvrdil také úspěšný test první balistické rakety ukrajinské výroby. Někteří noví ukrajinští vojáci odmítají střílet po nepříteli. Jiní podle velitelů i dalších vojáků mají potíže rozebrat a složit zbraň nebo provést základní pohyby potřebné v boji. Několik jich dokonce zcela opustilo své pozice a z boje zběhlo. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský se snaží vojáky motivovat. Podepsal výnos, který opravňuje darovat vyznamenaným hrdinům Ukrajiny od státu vlastní byt. Západ si zahrává s ohněm, když uvažuje o tom, že by Ukrajině povolil použít své zbraně k útokům v hloubi ruského území. V úterý to řekl ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov. Spojené státy podle agentury Reuters varoval, že třetí světová válka by se neomezila jen na Evropu. Nová verze legendárního filmu o Sněhurce čelí kritice zprava zleva. Jedním vadí, že hlavní postavu má hrát snědá latinoameričanka, pro druhé je problém, že spící Sněhurka nedala k polibku, jímž ji princ probudí, souhlas. Do toho film čelí hrozbě bojkotu organizovanému pro palestinskými aktivisty. Ukrajinská armáda se snaží dostat do ruské Belgorodské oblasti, tvrdí proruské kanály na Telegramu. Boje v pohraničí podle nich trvají. Ukrajinské jednotky už několik týdnů operují na ruském území v sousední Kurské oblast. Kyjev ani Moskva se ke zprávám nevyjádřili. Rusko za pomoci dronů a střel v noci na úterý opět zaútočilo na Ukrajinu. Nejméně dva lidé přišli o život ve městě Kryvyj Rih, další byl zabit ve městě Záporoží, rovněž na jihovýchodě Ukrajiny, uvedly místní úřady podle ruské redakce BBC. Bývalý prezident Spojených států amerických a republikánský kandidát do prezidentských voleb 2024 Donald Trump byl hostem YouTubeového pořadu Sean Ryan Show. S americkým scenáristou a televizním producentem Shafnem Ryanem hovořil o tom, jaké to je být prezidentem a současných volbách, ale i o globálních problémech, jako je například konflikt na Ukrajině či o neférovosti NATO vůči Americe. Možná ne největší, ale jeden z největších. Analytik Simplicius hodnotí nedávné útoky drony a naváděnými střelami na Kyjev, po kterých došlo nejen k výpadkům elektřiny, ale i vody. To by mohl být začátek nové etapy a začátek konce Ukrajiny, pokud Rusko udrží systematický tlak na rozvodnou síť od teď do konce roku, míní. A dodává, bude zajímavé sledovat, kolik lidí na Ukrajině příští rok zůstane, protože podle nové zprávy o SIM kartách už došlo ke katastrofickému pádu úrovně populace. Olomoucká univerzita Palackého prohrála soud s fyzikálním chemikem Radkem Zbořilem z Českého institutu výzkumu a pokročilých technologií, který univerzitu žaloval kvůli krácení odměn. Za ušlou mzdu, úroky z prodlení a soudní náhrady musí univerzita podle pravomocného rozsudku zaplatit 5 milionů korun. Škola volá, ale učit nemá kto. Hľadá sa 1423 pedagogických zamestnancov a 12 riaditeľov. Najväčší dopyt je po učiteľoch matematiky. Najhoršia situácia s pedagógmi je na západe Slovenskej republiky. Tým vědců z Edinburské univerzity přišel s novou metodou, jak z použitých baterií získávat litium, kobalt a další drahé kovy a recyklovat je. Využívají k tomu bakterie schopné tyto látky ze zařízení extrahovat. V další části výzkumného procesu se budou vědci snažit prokázat, že tyto kovy mohou posloužit jako složky nových baterií nebo zařízení. Bakterie budou mít zásadní význam, soudí skočtí odborníci. Nečekaný vývoj měla běžná kontrola motocyklu v Brně Slatině z první poloviny srpna. Policisty motorkář na silnici upoutal tím, že neseděla značka stroje s SPZ-kou a tak se chtěli šoféra na tento nesoulad zkrátka zeptat. Ten se však dal na zběsilý úprk přes několik červených na semaforech. Zastavil ho až vlastní karambol, jak nyní s odstupem času policisté zveřejnili. Společnost Mastercard představila webovou stránku, která má podnikatelům pomoci najít nejvhodnější lokalitu pro podnikání v jejich oboru. Podnikatel na webu zodpoví několik otázek, na jejich základě mu nástroj navrhne typ podniku a lokalitu, kde má největší šanci se svým nápadem uspět.
Stát chce letos začít s výstavbou další části Pražského okruhu od dálnice D1 do Běchovic. Pro téměř 13-kilometrový úsek získalo ředitelství silnic a dálnic nedávno stavební povolení a nyní hledá zhotovitele. Německá ekonomika čelí vážným problémům, upozorňují ekonomové Holger Schäpitz a Lukáš Kovanda. Obchodní výhled Institutu pro ekonomický výzkum klesl na nejnižší úroveň od února. Sám prezident institutu Clemens Wess varoval před tím, že Německo se propadá do krize, přičemž problémy v oblasti výroby a pokles investic situaci dále zhoršují. SPD a Trikolora zahájili svou předvolební kampaň v Ústeckém kraji, kde očekávají jeden z nejlepších výsledků. Pod Horou Říp zasadili lípu a představili kandidáty. Naše strany mají velmi podobné vidění světa, vysvětloval Jindřich Reichl. Lídr kandidátky Jaroslav Foldyna věří, že společně nakopou Fialu do kotníků a ukončí hrůzovládu. Markéta Šichtařová obvinila svého bývalého partnera Vladimíra Pikoru z domácího násilí. Týrat prý měl i její děti, i proto se podle svých slov rozhodla, že od něho uteče. Tomu se ekonom brání, jde prý o lži. Kriticky se však o Pikorovi vyjádřila také dcera Barbora, která tvrdí, že s ní její otec manipuloval. Nebyla jsem schopná s ním být v jedné místnosti, bylo mi z něho fyzicky zle, uvedla. COVID opět nabírá na síle. Podle dat ministerstva zdravotnictví přibylo za poslední týden 1279 nových případů nákazy. Epidemiolog IKEM Petr Smejkal nárůst vysvětluje novou subvariantou covidu flirt KP2 a pravděpodobně i dalšími odnožemi jako KP3. Bývalý politik a někdejší pražský primátor na konci srpna odejde z čela sekretariátu generálního ředitele České televize. Dohodl se na tom přímo s Janem Součkem. Podle mluvčí televize jsou důvodem zásadní názorové rozdíly. Pražští policisté pátrají po muži, který na konci července obtěžoval a sledoval ženu v metru na Linces. Té se postavil ke keři, strčil si ruku do kalhot a onanoval. Když kolem něj žena procházela, potřísnil jí spermatem. Policie nyní žádá svědky o pomoc s hledáním pachatele. Ze Slovenska uhodilo až do Bruselu. Už dlouho ve mně roste podezření, že úředníci Evropské unie jsou něco jako sekta progresivních pomatenců a politicky postižených fanatiků. V Bruselu si vytvořili uzavřený ekosystém, ve kterém přežijí jen znevýhodněné osoby, které ukončily kontakt s realitou a přišly o rozum, zaznělo od renomovaného novináře a komentátora Daga Daniše deníku Standard, který dříve pracoval pro Postoj a Aktuality, byl zástupcem šéfredaktora pro zpravodajství a komentáře slovenských hospodářských novin. Příčinou jeho komentáře je francouzský eurokomisař pro vnitřní politiku Thierry Breton, který napsal Elonu Muskovi a chtěl po něm, aby Evropanům nezpřístupnil rozhovor s Donaldem Trumpem ještě předtím, než byl vůbec natočený. Ví pro jejich bezpečí. Hlídky plzeňských strážníků museli za poslední dny řešit několik přestupků muže na vozíku. Žebrál byl vulgární a na vozíku jezdil po silnici. Vše vygradovalo na konci minulého týdne, kdy jel v protisměru po rušné silnici v centru Plzně. Na pořádné problémy si zadělal 29-letý cizinec při svém výletu do Čech. Jelikož výrazně překročil nejvyšší povolenou rychlost na dálnici, přišel o řidičský průkaz. Navíc musel zaplatit kauci a ve správním řízení mu hrozí pokuta až 25 000 korun. Akademik Jan Bierhansl, toho času docent, který vyučuje na Fakultě humanitních studií Univerzity Karlovy, si postěžoval, že ač má akademické vzdělání, potřebuje další práci. A konzervativní glosátor Ondřej Tesárek se neudržel. Bierhansla popsal jako člověka, který nikdy nic nevytvořil a pro společnost představuje čisté mínus. Dvě dívky se v neděli odpoledne ve Frimburku na Českokrumlovsku bavily venku tím, že pomocí zapalovače zapalovali spreje. Ty explodovaly a způsobily jim vážné popáleniny. Obě pak záchranáři vrtulníkem transportovali do pražského popáleninového centra. Horkou fázi kampaně před zářijovými senátními a krajskými volbami odstartovala ve svém sídle v centru Prahy nejsilnější vládní strana ODS. Musíme poděkovat tvůrcům ústavy, že Senát vznikl, řekl premiér a šéf ODS Petr Fiala. Patřím k těm, kteří Senát hájili, ještě než vznikl, prohlásil. Americký voják Travis King, který uprchl do Severní Koreje, z níž byl následně vyhoštěn, stane před americkým vojenským soudem. King už prostřednictvím svého právního zástupce uvedl, že se přizná k několika obviněním, včetně toho z dezerce. Nehodlá se ale přiznat k držení dětské pornografie. Základní organizace odborového svazu kovové zkrachovalé hutní firmě Liberty Ostrava vyplatí sociální příspěvek svým členům, kteří přišli o místo, ale nedostali odstupné. Lidé mohou dostat až 10 000 korun. Odboráři to oznámili ve svém zpravodaji NH-čko. Izraelská armáda oznámila, že z tunelu na jihu pásma Gazy zachránila rukojmího, jehož loni 7. října při útoku unesli s dalšími 250 lidmi palestinští ozbrojenci z teroristického hnutí Hamás. Armáda zatím k záchranné operaci neuvedla více podrobností, jen ji označila za složitou.
Nedojde-li ke změně migrační politiky, Německu hrozí nezvratný civilizační úpadek, říká předsedkyně parlamentní frakce AfD Alice Weidlová. Tvrdí, že tato politika vedla k zhoršení bezpečnosti v Německu a zdůrazňuje, že AfD požaduje zastavení nekontrolované migrace a zvýšení počtu deportací. Že by však nedávný útok nožem v Solingenu přinesl AfD více hlasů v nadcházejících volbách, si nemyslí. Ve východním Německu už teď AfD patří k nejsilnějším stranám. Stále více Čechů vyráží k moři mimo hlavní sezonu, tedy například v květnu a v září. Lákají je zejména snesitelnější teploty, méně přeplněné pláže či ceny, které mohou být až o třetinu nižší. Vyplývá to z odpovědí cestovních kanceláří a agentur oslovených ČTK. Nadácia Zastavme korupciu upozorňuje na majetok nového šéfa CS Gašpara. Gašpar svoj majetok vysvetľuje slovami: som si na ne asi zarobil, nie. Hľadajú sexuálnych predátorov a napádajú ich. Polícia apeluje na samozvaných ochrancov spoločnosti. Proaktívne vyhľadávajú sexuálnych predátorov v online priestore a vydávajúc sa za osoby mladšie ako 15 rokov sa snažia dojednať osobné stretnutie. Přibývá míst, kde je zakázáno se koupat. Už před posledním týdnem prázdnin hygienici označili černým smajlíkem 13 míst. Na všech se vyskytuje větší množství sinic a někde dokonce enterokoky. Z potravinami, u nich zákazníci poukazují na šroubování cen a zkoušení obchodníků, jestli je za několika násobek běžné ceny někdo koupí, se občas objevují i nezbytné suroviny pro vaření a pečení. Nechápavé pohledy českých zákazníků sbírá aktuálně například Kaufland u droždí, které prodává za 11 korun českých 50 haléřů za kus. V sousedním Německu však vyšší cenu nenasadil a Němcům je prodává více než třikrát levněji. O droždí v Česku bylo za 274 korun, když to naproti přes hranici za přibližně 90 kč. Svištění dronů uslyší už brzy návštěvníci areálu brněnského výstaviště. Právě v jeho areálu totiž bude brněnská firma 3L Robotics testovat autonomní doručování balíčků pomocí dronů. Na vývoj technologie získala dokonce podporu od Evropské kosmické agentury. Jižní Korea bojuje s nedostatečnou výkonností své ekonomiky. I proto tamní úřady před pár dny oznámili, že hospodářství se pokusí nakopnout masivní vládní subvencí. Finanční podpory a dotací se dočkají firmy, které se zaměřují na výrobu polovodičů. Těžit z nich může také tamní hudební průmysl. Třetí rok invaze na Ukrajinu se Rusko i přes prokazatelné ztráty desítek bojových letounů snaží udržovat své letectvo v enormním operačním tempu. A platí to hlavně nad Baltem. Severoatlantická aliance tam letos zaznamenala už 94 případů, kdy museli pohotovostní stíhačky startovat k ruským vojenským strojům nebezpečně se blížícím ke vzdušnému prostoru spojenců. Vše, co zavání zeleným náboženstvím, je špatně. Představa, že se něco stane jenom proto, že si to přejeme, je nesmysl, reagoval senátor, starosta Vsetína a lidovec Jiří Čunek na nedělní dvojité vystoupení ministra Hladíka v diskuzních pořadech, kde mimo jiné silně razil téma zelené ekonomiky. Nejlepším regulátorem jsou podle Čunka lidé. Ti si řeknou, co potřebují. Evropa po roce 2050 už vůbec nechce přispívat k rostoucímu množství uhlíku v atmosféře. Tento cíl se ale nakonec odrazí i v tom, kolik budou Češi platit za byty. Dopadnou na ně stále náročnější požadavky na novou výstavbu i tlak na zateplování stávajícího bytového fondu. To je pro dnešek vše. Napište do komentářů, co si o tématech myslíte. Nenechte se ničím vykolejit a vy, pokud se vám video líbilo, dejte palec a odběr. Přeji hezký den. Potom bude polojasno. Vítr povane slabý, mírný, tohle mě trošku vykolejilo. A teď se pojďme podívat na teploty.